Ne! No, to ne, neudělal jsem to, ne, co tam máma? Harry, jsi tam tak dlouho, v pořádku? Co si myslíš? Jasně, v tom nejlepším. A zůstaneš s námi na večeři? Co si myslíš? Už jdu. Dobře. Harry, půjdeš už ven? Ještě se umeju. Vidět. Pane bože. Já odcházím. Celý to tu posral. Je to tu celý posraný. Pane bože. I na okně jsou hovna. Krista boha. Celý můj dům je posraný. Posral to. I zdi jsou posraný. Je to tu všude samý hovno. Kdyby to šlo. No, tak co třeba v 8? Tak jo, výborně, skvělý. Díky, Lloyde. Musím teď rychle nahoru. Uvidíme se v 8 hodin. Mám rande s Jessicou. To bylo a fous, co, Harry? Mám bláto na košili. To je hnusný. Harry! Harry, musíš se dobře rozhlídnout, kámo. Charlie! Pane bože. Ahoj. To jsi ty. Jo? To ty jsi mi zasral celý můj dům. Co to? Jsi celý odhoven. No to, moje auto je odhoven. Ne, to není to není, ne. Harry, jdeme. Stůj! Jsi vůbec normální? V pořádku? Jo. Všude na autě mám hovna. Co je tomu chlapkovi? Netuším, je to Jessica táta. Je prý jako z análu. To je nechutné. Já vím. Mám auto odhoven, hej! Vrať se, tohle čistit nebudu. Musím to nechat odtáhnout, hned se vrať. Zbláznil jsi se? Co je to za fikální způsoby? Podívej se na to! 4, 3, 2, 1. Slyšíš mě, Harry? Jo, Co jo? Ne, opakuj po mně, co budu říkat. dobře. Dobře, co? Ty máš krásný oči. Ty máš krásný oči. Díky. Ale kde pak se tu bereš? Kde pak se tu bereš? Narodila jsem se v St. Louis. Chceš pohladit po hlavě? Chceš pohladit po hlavě? Určitě chceš podrbat. Určitě chceš podrbat. Ne, proč? Musíme toho tolik probrat. Neňafej po mně. Máš štěstí, že jsem tě ještě nenakopnul? Neňafej po mně, máš štěstí, že jsem tě ještě nenakopnul. Já tě znám. Na ty tvý cecky se zapomenout nedá. Já tě znal, na ty tvý cecky se zapomenout nedá. Skoro už cítím tu tvoji smradlavou pindu. Skoro už cítím tu tvoji smradlavou pindu. Harry! Co zíráš ty v opice ošklivá? Co zíráš ty opice ošklivá? Jessico, kdo je to? To je Harry, tati. A proč s tebou takhle mluví? On je zvláštní. Ahoj, Harry. Ahoj. Večeře už je hotová. No tak proč tady na sebe štěkáme? Jde se jíst? Fajn.